Líbano. Singing in the classes, music to your masses, getting out of hell now, backstage passes. Thank you.
Hej, dívejte se, co dělají útočníci a co dělají obránci, jo? Vy jste viděli, co máte dělat na hřišti? Já jsem byl,
Thank you.
říkám. Prime, dostal do šance, kterou spálil Robert Jurásy. To je to hlasný. No, to jsem to. Jak je to větr, no. Ten větr to zvíjel. To je proti větru. Dobře jsi to otočil. Thank you.
Neví, já nevím nic, protože to mají popřehazovaný já. Po víkendu nehraje nikde. Strašná to je, jak dlouho? 3 týdny? 3 týdny určitě.
Nerečíte, jak to si špatný.
Dobře se tam postavím.
Takovou chybu, že jsem vás to rád,
dneska vydělají, minule jste na vrci a máte bylo vyrovnané utkání, abyste dávali góly. Takže já tak oni dneska nedávají góly, ale no. Ten udělá kicks. Přečet se nás kotla způsob. Říkáš, že takový útočníci by vůbec neměli chodit všem za když myslíš, že všechno... Tak věřme tomu, že tohle tři hlavy. Kartu hráč číslo 13 Šinco Martin. A 16 od Husa. 16 od Husa. A hráč číslo 16 Studený Filip. Ne, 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 ne
to je hezká fotka. 22. Já jsem... 23. Žlutá karta. 23. Žlutá karta. Hosti. Ale... V 41. místě obdržel hráč Mostu číslo 23 žlutou kartu Petr Žela Lukáš. Fotku právě z toho. To se bylo nekničem, to je toto. Tak to nebude. Takhle ne, druhým poločasem, jo, ale pro... Nakopne a... No, se vrátí zpátky. No, to nahoru, no. Nahoru ten vítr. Pak kolmo padá dolů, že jo.